Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Policie tento týden v úterý ráno zadržela a obvinila soudce Pražského vrchního soudu Ivana Elischera ze tří trestných činů. Předseda soudu potvrdil, že zatčený soudce je podezřelý zbraní úplatků a znadržování. Není to první ani poslední soudce zatčený pro korupci. Všichni pamatujeme na skandál kolem tzv. Insolvenční mafie kolem soudce Berky. V této kauze mafiáni vybrali firmu, kterou s pomocí skorumpovaného soudce přivedli do konkurzu a následně ji získali za minimální peníze. Česká justice není nezávislá. O tom svědčí zmanipulované a nespravedlivé rozsudky, které to potvrzují. Tu a tam na dokreslení strašného stavu spravedlnosti v naší zemi policie zatkne nějakého soudce pro korupci. Ale to je jen vrcholek ledovce, který systémově ohrožuje demokracii v naší zemi. Policisté totiž zatýkají jen v případech, kde je například doložitelná korupce. Tam, kde soudce soudí absurdně, nelogicky proti právu a nespravedlivě, tam se neděje vůbec nic. Prostý člověk nemá proti soudcovské šlechtě šanci dovolat se spravedlnosti. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD prosazuje změny. Soudce musí mít přímou hmotnou odpovědnost za to, co dělá každý den, za veškerou svou práci a nesmí být doživotně dosazený. Musí svůj mandát pravidelně obhajovat a musí soudit skutečně spravedlivě. A to by mělo být i cílem všech občanů. Dosáhnout vymahatelné spravedlnosti pro každého i pro toho nejprostšího člověka. To v SPD prosazujeme. Nejhorší na tom je, že ti, kteří by měli spravedlnost prosazovat, tedy sami soudci, takovou potřebu dnes vůbec necítí. Co si o tomto problému myslíte vy? Napište mi do komentářů a jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.